Jurčata. Brna vypíchl puk a Martinek jde z úhlu proti brance a trefil se nádherně. Je vyrovnáno 1-1, čas 2:40 a Třinec ve vlastním oslabení srovnává zásluhou přesné střely Rostislava Martinka. A to byl výstavní gól, ten co parádně to trefil do výka, nedal Ašákovi vůbec šanci a Pardubice opět potvrdili, že jim přesilovky v poslední době nejdou a trenér Žíha si na to stěžoval a v podstatě se nedostali za minutu a půl ani do třetiny. Ale krásný gól, krásně trefené. Tak Rostislav Martinek přidává svůj třetí letošní gól. Celkem má už 5 bodů za 3 góly a 2 asistence. Od 40. extraligová branka. Ani Peterek nečekal už tu zpětnou přihrávku. Martinek ovšem má mnohem lepší pozici a Třinec poprvé jde do vedení. Čas 27:24, Třinec využívá další přesilovku. Jakoby Pardubice byly skoprněle z té předchozí šance, kterou Třinečtí trochu zahodili. A další krásná kombinační akce a do prázdné brány v podstatě Martinek. Je to dnes utkání dvougólových střelců, Rostislav Martinek také po druhé. Peterek ho dobře našel, Kudr na třetí vybojoval puk. Třinec obrací vývoj zápasu. Honza Petr krásně našel před bránou Martinka, který tam byl úplně sám vlastně tam. Oba dva obránci Pardubic byli za bránou a v rohu a... A útočníci se nestačili vrátit. Martinek sebral Sikorovi puka, Martinek dává nádherný gól, další hat-trick dnešního dne. Rostislav Martinek zvyšuje na 7-5, čas 52:56 a na ledovou plochu Werk Areny přistála zatím jedna čepice. Tady Petr Sikora neviděl Martinka za sebou, tady měl puk na opice, mu ji nadzvedl a krásně si vychutnal brankáře. Linhart se už zastavoval, protože myslel, že Sikora má situaci pod kontrolou. Sikora zaskočil celou obranu tady tím, no, oni už čekali, že Sikora má jasný puk a Martin do toho letěl v plné rychlosti a už se to potom těžko. Tady jde vidět, že vůbec nebyl vlastně na to připravený. Jan Peterek si přepisuje další bod za přihrávku. Vlastně dneska čtvrtý bod pro Honzu Peterka. Ano. Rostislav Martinek 3 góly v dnešní utkání. 2 už měl na svém kontě z předchozích zápasů, celkem tedy 5. extraligový gól v tomhle ročníku. A 44. vůbec.